Na silnici 1 lomeno 38 v Kosmonosích na ulici Průmyslová se chystá úprava okružní křižovatky v blízkosti nájezdu na dálnici D10. Stávající okružní křižovatka totiž přestává vyhovovat aktuálnímu zatížení dopravou v této průmyslové části města. Naším stavebním cílem na silnici 38 v Kosmonosích, přesněji u 13. brány areálu Škodovky, je samozřejmě upravit obyčejnou okružní křižovatku na tzv. turbookružní. Důsledkem jí budou moci motoristé projet mnohem plynuleji, což by mohl každý každý ocenit, hlavně v dopravních špičkách. Oba jízdní pruhy na okružní křižovatce budou nově uspořádány takzvaně do spirály a motoristy do příslušných směrů bude navádět vodorovné dopravní značení. V tuto chvíli vrcholí tender, tedy výběrové řízení na zhotovitele, odhadnutá cena stavby je zhruba 10 milionů korun. Práce bychom chtěli zahájit už příští měsíc a rozvrženy budou celkem do dvou stavebních sezon. Mezi listopadem a březnem, tedy v zimní přestávce, budou přerušeny. Práce na stavbě ovlivní dopravu jen částečně, letos si myslím dokonce skoro vůbec. Uvedení přebudované okružní křižovatky do plného provozu plánujeme příští rok, pravděpodobně v červenci.